Dobré odpoledne. Děkuji vám, děkuji za pěkný úvod. Vítám vás na dnešní přednášce, vítám i účastníky z online světa. O čem bych chtěl hovořit, tak zaprvé bych v rychlosti představil principy generativní umělé inteligence, abyste měli trošku představu, co se skrývá uvnitř, protože potom člověk daleko lépe dokáže porozumět tomu, proč některé výstupy jsou takové, jaké jsou. Takže to bude první třeba hodinka 20 minut. Pokusím se to udělat tak, aby to bylo srozumitelné pro neinformatiky. Už jsem to několikrát zkoušel a zatím ty výsledky myslím, že byly docela dobré, takže se toho nemusíte bát. Potom bych vám chtěl ukázat nějaké aplikace, které jsou založené na umělé inteligenci. Tam bude taky prostor, abyste vyzdívali případně svoje zkušenosti, které s tím máte. Pak se budeme věnovat etickým hlediskům, které se týkají vzdělávání. U toho se krátce zastavíme nad otázkou detekce textu vygenerovaného umělou inteligencí. Potom se budeme podívat na etická hlediska ve vědě a nakonec tady bude prostor pro sdílení zkušenosti, dotazy a tak dále. Asi jste si všimli, že už rok, skoro rok, příští týden, přesně 30. listopadu má ChatGPT narozeniny, takže je tady velký hype ohledně generativní umělé inteligence. Přestože jako lidé, kteří se v tom oboru pohybují, tak jako koukají pořád ještě s otevřenýma očima, proč je tady kolem toho tolik humbuku, protože ty pokroky, které tady byly vlastně jako posledních 10 let, tak k tomu nutně směřovaly, ale byly celkem bez většího zájmu. Jo, až pak teda přišel ChatGPT a tím se zděsili, to všechno to umí. Co se týče reakce, nebo nejen zvěsili, ale tak jo, víme, že jsou lidé, kteří jsou techno-optimisti, tak ty byli nadšení z toho, co to umí, pak jsou tady techno-pesimisti, kteří byli spíše zděšení a viděli v tom ty obavy, stačí v tom viděli třeba tu naději. Reakce a postoje univerzit byly různé. Některé univerzity se tvářily a doteďka tváří, že se vlastně nic neděje, reakce nebyla žádná. Některé univerzity to zakázaly, úplně odstřihly ChatGPT od svých školních sítí a mysleli si, že tím vyřeší problém. Některé univerzity, jako třeba ta naše, vydali deklaratorní dokument, ve kterém shrnuli postoj. Na některých univerzitách to bylo dokonce i ke změnám v vnitřních předpisech, k úpravě definice toho, co je a není povolené, případně další takovou poskytují metodickou podporu. Tady zase jako, myslím, že naše univerzita v tom celkem patří k těm lepším, byť stále je co zlepšovat. O čem se vůbec bavíme? Co to je umělá inteligence? Když se podíváme na definici, kterou má Evropská unie ve svých oficiálních dokumentech, tak tam se pojem umělá inteligence odkazuje na systémy, které vypadají, že se chovají inteligentně, analyzují své prostředí a dělají rozhodnutí, nějaké akce k tomu, aby dosáhli určitého cíle. S tím, že v případě generativní umělé inteligence ten určitý cíl je generování obsahu. No, aby nám to něco vytvořilo, text, obrázek nebo tak. Takže když se umělé inteligence zeptáte, ať vám třeba, jak jsem použil nástroj Deep Journey, který mi kreslil obrázky, jak jsem řekl, nakresli mě umělou inteligenci, tak jsem dostal takovéhle krásné obrázky, samé pěkné ženy. Kdo ví, proč je umělá inteligence žena? Tak já to za chvilku řeknu. Jo? Za chvilku vám vysvětlím, proč je umělá inteligence žena, proč když se požádáte tady ten nástroj, ať vám nakreslí umělou inteligenci, tak tam budou spíš ženy než muži. Ještě jenom ověřím, že online svět slyší dobře a vidí dobře a vidíte tu prezentaci celou. Jo, je to tam, je to v pohodě. Ano, a můžu rovnou dotaz poprosit? No. Já jsem teď dokonce zaznamenal i, že první univerzita v Brně právě kvůli umělé inteligenci prý zrušila bakalářské práce od dalšího roku v Praze, takže k tomu se asi tady zatím nechystáme, že? Že to nahradili projekty a...
Jo, na VŠE jedna fakulta to udělala, no, včera jsem to taky četl, ten článek. Jakože, co vím, tak se na Masarykově univerzitě už další dobu uvažuje o tom, že v některých oborech, kde to nedává úplně smysl, ta bakalářská práce, tak by se tím projektem nahradilo, ale zatím to rozhodně není nějak masová záležitost. Ale myslím si, že to tam k tomu dospěje časem. Tak. Jo. Tak, pojďme se teda podívat na to, jak to funguje uvnitř, jo? Na čem to trošku stojí. Tak, v prvé řadě je potřeba si uvědomit, že ta umělá inteligence není jako klasický program, který si na tom počítači spustíme, že někdo naprogramoval, co přesně to má dělat. Jo? To je kategorie, která se nazývá strojové učení a je to vlastně uděláno tak, že programátor nepíše ten kód, který se má vykonat, ale definuje tu úlohu, jak má vypadat. To znamená, že on ví přesně, když dostane ten program nějaký vstup, tak jak má vypadat výstup. Ale on tomu programu přímo neřekne, jak má ten vstup transformovat na ten výstup, ale jenom definuje nějakou metriku úspěšnosti a na základě té se ten program potom, jo, typicky to je prostě neuronová síť, něco, co tam, jako nějaké propojení částí, které upravují parametry, reálná čísla, tak aby, a posílají si je vzájemně, tak aby potom na konci byl ten požadovaný výstup. A tady ta neuronová síť si dokáže ty svoje parametry postupně upravit tak, aby ten výstup, který dostaneme z toho vstupu, tak byl co nejlepší. To nejlépe odpovídá těm daným kritériím. Takže tady mluvíme o tom, že ten model se učí, nebo že se trénuje, nebo že se přizpůsobuje. Vlastně to pak je taková jako černá skřínka, byť je jako obrovská skupina lidí, kteří se snaží to nějak vysvětlit potom, co se tam vlastně jako děje, tak většina lidí, a to i programátorů, to vnímá jako černou skřínku, která se prostě naučila, jak daný vstup transformovat na nějaký výstup. Ukážeme se na dvou příkladech. První, můžu si udělat neuronovou síť, která mi bude odpovídat na otázku, jestli dnes bude pršet. No, takže já se vytvořím nějakou strukturu a budu to krmit daty, která třeba budou pocházet z meteorologické stanice, takže vím, že tady teplota, polojasno, vlhkost, já nevím, co všechno mě ta meteostanice naměří a pak budu vědět, jestli další den pršelo nebo nepršelo. A podle toho se ta neuronová síť může naučit, jak nastavit ty svoje parametry, aby měla tu otázku na základě toho vstupu dokázala odpovědět co nejpřesněji. A je to tedy prostě jedna otázka, na kterou ten model odpovídá. Já dokážu měřit správnost té odpovědi, prostě na základě dnešních dat předpovím, jestli zítra bude pršet, zítra se podívám, vyhodnotím tu odpověď a řeknu to tomu modelu a ten je potom schopen si upravovat parametry. Takže vlastně to, co mě ta černá skřínka dává, je podmíněná pravděpodobnost deště na základě aktuálního počasí, které já tam nakrmím. No, takže výstupem bude, pršet bude na 10%, já si řeknu dobrý, nevezmu si deštník a pak je tam ta zkušenost. Začalo pršet, takže já vyhodnotím tu odpověď, jakože nebyla správná a na základě toho se upravují parametry modelu, aby příště dokázal to vyhodnotit lépe. A takhle tak prostě to trénování probíhá až do chvíle, než jsem s tím spokojený. Ten model, když já si natrénuju tady v Brně, tak mě může perfektně fungovat tady v Brně. No, já mám radost, že mám něco, co dokážu spolehlivě předpovídat počasí, tak to vezmu, odcestuju do Austrálie a tam to logicky fungovat nebude, že jo? Protože tam to počasí funguje úplně jinak a na datech, která jsem si tady nakrmil do toho v Brně, tak nedokážu předpovídat počasí Austrálie. Problém tady spočívá totiž v tom, že ten můj model je velmi, velmi specifický. Natrénovaný jenom na těch datech, která jsou tady a která odpovídají tomuto aktuálnímu počasí. A já, když tomu dávám ten obecný dotaz, bude pršet, tak prostě to odpovídá specifický model pouze v rámci toho specifického kontextu. A tudíž v jiném kontextu to nebude fungovat.
Druhá možnost, kdy ty modely selžou, a to je třeba případ ChatGPT a tady té generativní umělé inteligence, což jsou jako obecné modely, ty jsou natrénované úplně na všech možných textech, které se jim podařilo sehnat. A když já tomu dávám nějaký specifický dotaz v určitém kontextu, který ten model nezná, jo, tak on mě samozřejmě selže. Jo, v případě tady té analogie toho počasí, když bych měl model, který tam má v sobě celou atmosféru a dokáže prostě modelovat počasí úplně kdekoliv na Zemi, a já se ho zeptám, jako, já se ho teďka zeptám, jestli bude, jo, dám mu specifický dotaz na Brno, tak aby on mě na to dokázal odpovědět, tak mu zároveň musím dát ten konkrétní kontext, jo, co jaké tady zrovna je počasí a kde já se nacházím, aby on z toho svého obecného modelu dokázal odvodit tu konkrétní odpověď, která mě zajímá pro ten můj kontext. Jo, ale v zásadě to prostě je odpověď, teď natrénovaná černá skřínka, která dokáže odpovědět na jednu otázku. Když se podíváme na ty generativní modely, tak tam ta otázka, na kterou je to natrénováno odpovídat, zní: doplň do textu následující slovo, jo? Nebo jaké bude následující slovo. Což zase, když máte obrovskou zásobárnu textů, které jste si stáhli z internetu, tak prostě můžete v tom modelu upravovat ty parametry, protože tam máte tu pravdu, jo? Prostě vezmete půlku věty a řeknete mu doplň to, podíváte se, co tam doplní, na základě toho on si upravuje parametry, aby to dokázal doplňovat správně, a až to dokáže doplňovat správně, tak jste spokojení. Jo, takže zase je to nějaká černá skřínka, která vám dává podmíněnou pravděpodobnost určitého slova na základě toho mého dotazu, na základě začátku věty třeba, nebo toho začátku. Takže já když tam dám prezidentem České republiky je, tak teďka on na základě všech těch textů, které načetl, mě dá nějaká slova a nějaké pravděpodobnosti. Jo, tak nejpravděpodobnější, nejspíš tady bude asi Petr. Když někdo chce vynechat křestní jméno prezidenta, dát tam rovnou Pavel, tak to taky bude nějak pravděpodobné. Někdo se třeba nevšiml, že už máme nového prezidenta, tak tam ještě bude s nějakou pravděpodobností tady to mesto slovo. Takže já mám tady nějakou pravděpodobnostní rozložení slov, která by se tam dala doplnit. A tak ten model typicky si vybere to nejpravděpodobnější, nemusí vždycky, a doplní to do té odpovědi. Doplní to i na ten začátek, takže teďka ten dotaz je, prezidentem České republiky je Petr, doplň další slovo, no a v tuhle chvíli už jako Pavel zní velmi pravděpodobně, takže to doplníme a ty další nebudeme dát. No? Ale tady je taky vidět, proč nedostáváme ten přístup vždycky stejný, kdybychom mu řekli, jako vždycky ber to nejpravděpodobnější povod, tak bude ten výstup vždycky stejný, ale ono to tak není. Je tam prostě nějaký prvek náhody, takže my s určitou pravděpodobností vybíráme i ta méně pravděpodobná slova a ten text pořád dává smysl. Jo, takže tohle je něco, co dělá pouze ten jazykový model, který je naučený na té hromadě textů. A potom jako to, co umí vlastně ChatGPT a podobné aplikace nad rámec tady toho doplňování, tak je ta odpověď na otázky, že on vlastně si dokáže přeložit otázku, kdo je prezidentem České republiky, na tu úlohu doplň následující slovo do věty, prezidentem České republiky je. No, což už jako není nic tak těžkého. No, takže vlastně je to jenom o doplňování slov, která se pravděpodobně hodí do daného kontextu. Jo, nemá to nic společného s faktickou správností. Ten model nemá jak uvěřit, kdo je tady prezidentem České republiky, kdo je tady prezidentem. Jenom se to prostě načetl v těch textech. A když by byly zítra volby a ten prezident se změnil a my se pozítří toho modelu zeptáme, no tak on pravděpodobně bude pořád odpovídat stejně. Hleda, že by tam bylo něco, co mu dá ten impuls, aby tohle to změnil.
asi jako někteří politici, jo, když se jich novinář zeptá na nějakou otázku, tak sebe začnou hrnout proud slov, která jako očekávají, že jejich voliči chtějí slyšet, protože tak nějak mají naučené, jo, pravděpodobně na co voliči pozitivně reagují, a taková slova ze sebe hrnou. Jo, prostě proud slov, která mají, jo, vysoké skóre v té vyhodnocovací funkci, která byla použita pro to trénování. Ani to nemá nic společného samozřejmě s realitou nebo s pravdou. A podobně to je tady, když se podíváme na ten jazykový model. Kdyby vás zajímalo, jak funguje generování obrázku, tak tam ta otázka, na kterou ten model odpovídá, je odšum zašuměný obrázek. A na internetu je spousta obrázků a jejich popisků, takže zase se ta neuronová síť naučila vnímat ty obrázky ve spojení s těmi popisky a potom jako jednoduché zašumět nějaký obrázek a naučit tu síť, ať ho odšumí směrem k tomu popisku. Takže když tam máme ten prompt, který tam je protiátko, tak on začne s náhodným šumem. A ta neuronová síť umí odšumět ten obrázek směrem k roztomilému koťátku. Takže z toho pak bude něco takového. A jdeme na další krok. Jo? Zase odšum tady tohle směrem k roztomilému koťátku. A po několika iteracích to odšumí, až dostaneme roztomilé koťátko. Aby to celé fungovalo, říkal jsem vám, že neuronová síť prostě tam pracuje s neurony, které si posílají reálná čísla mezi sebou, tak všechno, co máme, ať už obrázky nebo texty, musí být přeloženo do řeči čísel. Musí to být přeloženo na vektory. To taky jako nebylo jednoduché natrénovat. Všechno, jakékoliv slovo, je reprezentováno vektorem v mnoha rozměrném vektorovém prostoru a ty vektory zachycují významové vztahy mezi těmi jednotlivými koncepty. Jo, takže třeba zachycují významové vztahy a dokonce se s tím dají dělat i jako aritmetické operace, jako jsou tady. Tady to je tak zjednodušené na dvourozměrný prostor, jo, ale GPT používá 256 rozměrný prostor, GPT-3 teda jazykový model Llama 2 od Mety, od Facebooku, tak tam má dokonce těch rozměrů 8192, jo? Takže jako prostě obrovské vektory a některé ty rozměry, jo, nám třeba jsou schopny kódovat to, jestli to je živé nebo neživé, jiné vektory, jiné ty souřadnice nám kódují, jo, jestli to je spíš muž nebo spíš žena, jiné nám kódují slovní druhy a tak dál, prostě, jo, není to úplně jako jednoznačné, co které ty dimenze kódují, ale to nevadí, prostě je to natrénováno tak, aby to dokázalo dobře ta slova překládat na vektory, abychom z těch vektorů potom zase dokázali dobře získat slova. Jo, takže například, když vezmete vektor, který odpovídá králi, odečtete od toho vektor odpovídající muži, tak jo, to je tady takováhle nějaká vzdálenost, vlastně takový nějaký jako vektor, a potom k takto získanému vektoru přičtete ženu, no tak dojdete na královnu. Jo, prostě král minus muž plus žena rovná se královna, tak to jako je. Jo? Nebo když jste dali vektor, který je mezi Českou republikou a Prahou, tak to je ten stejný vektor, který je mezi Slovenskou republikou a Bratislavou. Jo? Vektor, který odpovídá tomu konceptu hlavního města nějakého státu. A prostě takhle to tam funguje a díky tomu, ale je tomu modelu jako jedno, jestli má pak generovat text nebo jestli má generovat obrázky, protože pořád v té řeči vektorů je to vlastně to stejné. No, takže když shrneme tady ten úvod, tak ten model strojového učení odpovídá právě na jednu otázku, na jednu úlohu, na kterou byl natrénován. To chování závisí vždycky na datech, pomocí kterých byl vytvořen. Říkáme garbage in, garbage out, prostě když ta data stojí za houby, na kterých to natrénujeme, tak potom i ty výsledky stojí za houby. A když máme obecný model, tak aby fungoval, tak je potřeba mu dát kontext, veškerý kontext, který by ten model měl znát pro tu svoji odpověď. A používáme k tomu tedy vektorové prostory, abychom byli schopni
vyjádřit tu realitu. No, tak už tušíte, proč umělá inteligence žena? Tam jsem to myslím zaslech, ne? Tak to slovo inteligence, gramaticky. La inteligencia, v španělštině. Ta inteligence v češtině nebo v dalších slovanských jazycích. Jo, prostě díky tomu, že to slovo je ženského rodu, tak když potom chceme nakreslit člověka, který odpovídá té umělé inteligenci, no tak jakákoliv žena, která je taky ženského rodu, tak bude daleko blíž tomu vektoru odpovídajícímu té inteligenci, než ten muž. No, takže proto nám to hrne tedy ženy. Tak, doufám, že se nás nezničil tady tím úvodem. Nějaký dotaz k tomu? No, pokud ne, tak půjdeme na nějaké nástroje. Já se zeptám, zvedněte ruce, prosím, kdo už experimentoval s ChatGPT? Většina? Nikoli 100%, dobře. Zvedněte ruce, kdo si hrál i s nějakým jiným nástrojem generativním, než je ChatGPT? Dobrý, taky většina. A s čím konkrétně? Dali? Ještě někdo kreslil obrázky? No. Tak, kromě kreslení obrázků. Aha. Sumarizování, jo, a jaké nástroje? Prosím? Jo, Quillbot na parafrázování, aha. Tak ještě někdo, nějaké zkušenosti? Generování hudby, no, znáte jméno toho nástroje? Jo, to jich je dost. Tím teda, já osobně zkušenost nemám, ale hudbu ne. Je jich dost. Včera jsem se koukal na testový rozcesník, kde je AI for Dev, to je umělá inteligence, která vám najde nástroj umělé inteligence, který by se vám mohl hodit pro to, co zrovna potřebujete. A už je skoro 10 000 aplikací. Je, takže ano, logicky nemůže taky po nikomu, by to znal všechno. Tady, tak nástroje, které můžou být užitečné v akademickém prostředí, nebo užitečné, no, které mají nějaký vliv, tak samozřejmě ChatGPT, že jo, chatovací robot, který je postavený na tom jazykovém modelu GPT, kde GPT je zkrátka pro Generative Pre-trained Transformer, a to je přesně ten jazykový model na trénování, co jsem vám tady říkal, tedy předpovídání, tedy generování dalšího slova na základě kontextu. Jo, a plus teda je to natrénováno ještě, já bych to vytvoval jako ten systém, který vám teda slušně odpovídá na ty otázky, generuje obsah, který vypadá, jako by byl od člověka. A nemělo by se stávat, že vám z něho vypadne něco nelegálního, urážlivého nebo nějak závadného. Jo? Oni si dají docela práci v tom, aby to natrénovali a takovéhle věci s tama vyfiltrovali. Pravda, že to nebyla zrovna jako příjemná story, když to trénovali, protože potřebovali nějaké lidi, kteří jim jako ohodnotili ty výstupy, jo, jestli to je závadné nebo není závadné. Takže prostě měli tisíce jako výstupů a potom zaměstnali lidi a každý člověk si musel vždycky to přečíst a otegovat, jako jestli jo nebo ne. No a kde zežene to nejlevnější pracovní sílu, takže to bylo probíhalo někde v Africe, nějaké si Nigérii nebo tak někde, kde tam
platili na místní poměry královskou mzdu $2 na hodinu, ale ti lidi se jako nejpozději po týdnu z toho hroutili, protože si celou tu dobu četli tak hrozné věci, že to jako nezvládali, fakt nezvládali, jo. Měli potom noční můry a i tady jsou takové královské peníze, nebyli ochotní pracovat. Na to, že pak, že by to dali někomu v Evropě. Další nástroje jsou tady na zpracování textu, takže jakmile měli to aktualizaci textu nebo takhle. A to už jsou nástroje, které jsou tak užitečnější než ChatGPT. No? ChatGPT víme, že díky tomu, že dokáže generovat nejpravděpodobnější slovo bez ohledu na faktickou správnost, tak může takzvaně halucinovat prostě ze sebe plive, co ho napadne a nemůžeme si být jistí tím, že to je správné. Nicméně dobré věci se dají dělat ve chvíli, kdy takový jazykový model propojíte s konkrétním obsahem. Jste nahrajete do toho konkrétní dokument a dáváte mu dotázky nad tím konkrétním dokumentem. No? Sumarizace obsahu, vysvětlení konkrétní pasáže a podobně. Takže no, to je nějaké názvy rozšíření do Chromu, které celkem fungují. Když jsem tady toho Sidespace Copilota pustil na stránku, kde je stanovisko Masarykovy univerzity v využívání umělé inteligence ve výuce, no, tak docela dobře dokázal vypíchnout klíčové myšlenky, které tam jsou, sumarizovat to. Ptal jsem se ho pak na nějaké věci. Když jsem to pustil na etický kodex programátorů, tak jsem taky jako dokázal docela dobře odpovídat na otázky, co má nebo nemá programátor podle toho etického kodexu dělat v určitých situacích. Další nástroje, které můžou být užitečné, tak jsou na literární rešerše. Ukážu jich tady pár, jedním z nich je Konsenzus a je to zase jazykový model, který je propojený s databází vědeckých výsledků. Tam zadáte nějaké klíčové slovo nebo více klíčových slov a ono to podobně jako Google Scholar nebo Semantic Scholar vybere 10 nejrelevantnějších zdrojů a potom vám to sumarizuje. To extrahuje klíčové poznatky, vytvoří z toho krátké shrnutí, u otázek na ano, ne, umí udělat metaanalýzu. Takže já jsem si tady vyžádal takovou metaanalýzu, jestli činnost člověka ovlivňuje klima na planetě Zemi a 100% vědeckých článků je přesvědčeno, že ano. No? Takže tady panuje konsenzus. Pak jsem se ptal, jestli očkování způsobuje autismus a tady většina článků je přesvědčená, že ne. No? Tady pak máte odkazy na konkrétní články i s těmi labely, jako jestli jo nebo ne. A když se podíváme na ten, co je olabelovaný jako yes a přečteme si ten nadpis, tak vidíme, že vaccinations are associated with the development of autism, takže tam díky tomu žádný klet není tam not, ale je tam od, tak on to klasifikoval jako yes, ve skutečnosti by to mělo být no. Tak jsem se optal, jestli se dá softwarově detekovat plagiátorství, tak to tvrdí, že jo. A když jsem se ptal, jestli umělá inteligence ohrožuje univerzitní vzdělávání, tak na to nemá dost dat, takže na to mi odmítlo odpovědět. Právě, že bych to mohl zkusit znovu, protože jsem dělal na jaře, takže od té doby už možná má dodat. Ale těch nástrojů je více, Elisy, Perplexity, prostě všechny umí dělat to, že najdou nejrelevantnější zdroje a zhrnou vám z toho informace. To Perplexity je ještě natrénováno tak, aby odpovídalo na otázky a všechny ty odpovědi jsou ozdrojované, takže tam můžete kliknout a prokliknout se na ten konkrétní zdroj, odkud on tu odpověď má. Jo, takže je to o něco spolehlivější než klasické ChatGPT, které dokáže halucinovat, ale samozřejmě spolehlivost závisí na tom, jak jsou spolehlivé ty zdroje, ze kterých to čerpá. Jo, takže třeba tady jsem se ptal Elisitu, jak přesně můžeme detekovat text vygenerovaný umělou inteligenci, tak mě to tady dalo docela pěkně to tady sepsalo, včetně odkazů na ty studie, o tom můžete jít dál, jo, tady prostě jsou vždycky ten příslušný článek a sumarizace abstraktu, no.
Tak získalo mě body samozřejmě, protože tady to je studie, jejíž výsledky za chvilku budu prezentovat, kterou jsme dělali s kolegy, takže ta byla první, tak to je dobrý. Tak, generování obrázku. Tady já používám Midjourney, ale je samozřejmě víc, tady Vision DALL-E, je jich spousta. Kdo jste zaznamenali v dubnovém čísle, myslím, magazínu M, tady na titulní stránce, Masaryka z upraveného umělou inteligenci, tak to vzniklo na základě tady tohle obrázku Masaryka a přidat k tomu Future University a Artificial Intelligence. No, takže to jsou takové jako nástroje, které by mohly být užitečné pro vás. Nicméně, samozřejmě, nedá se tomu bez hlavy věřit. Jo? I tady ty nástroje, které udělají tu jako literární rešerši za vás, tak viděli jste, jo, že to není dokonalé, že někdy se prostě netrefí, někdy něco můžou sumarizovat blbě, takže stejně je potřeba si na ty jejich odpovědi dávat pozor. Už vám někdy nějaký ten nástroj významně pomohl? Jakože vám ušetřil fakt hodně času. Zabítím kývání. Čeho to bylo? Billbot, vy jste potřebovala parafrázovat nějaký text. Jo, takhle, ta sumarizace. Jo, tak to je dobrý. Nějaká pozitivní zkušenost. Tak je otázka, proč to tam musí být. Jo, ale když už to tam musí být, tak chápu. No. A ještě se zeptám, kdo z vás si platí ChatGPT tu čtverku? Jak všichni zdarma. Jo. Já nechci dělat reklamu, ale je to fakt lepší. Výrazně tady. Teďka. A ještě asi před dvěma týdny to výrazně vylepšili, že teďka ten nejnovější model GPT-4 Turbo, tak už jako dokáže ještě některé věci jako outsourcovat od nějakých pluginů, které tam jsou, že třeba já, když jsem to používal na generování programového kódu, tak to dokázalo udělat docela pěkně a potom to jako poslalo do code interpreteru, aby teda ověřil, že ten kód je vygenerovaný fakt dobře. A tak já jsem si nechal vygenerovat nějakou funkci, která něco spočítá, tak on říkal, jo, tak to by mohlo vypadat tady takhle. A ještě si teda ověříme ten výsledek prostě, když tomu dáme na vstupu, já nevím, jedničku, mělo by to dát takovýhle číslo, dvojku, takovýhle číslo, pětku, měl by být výsledek 52, tak to není, tak to zkusíme vygenerovat znovu. A tak to jako vygeneroval znovu a tak zase zkusíme ověřit, jestli to funguje a zase tomu dává nějaké tady vstupy a zase mu to nefungovalo na třetí pokus, to teda jako vygeneroval dobře a to celý dělal sám, já jsem jako nemusel prostě hrábnout na klávesnici, já jsem tam jenom jako koukal, jak ta umělá inteligence ze sebe tady jako plive ten myšlenkový pochod a na třetí pokus teda vygeneroval kód, který mu dával ty správné výsledky, tak řekl, jo, tak tady to máš, jako to už funguje. Tak jsem si potom dal teda jako dost práce, abych ověřil, že to fakt napsal dobře. Já jsem se koukal prostě, jak se to má počítat a tak. A fakt to teda napsal dobře na třetí pokus. Ale to, že tam byl i ten myšlenkový postup zatím, tak to mě úplně dostalo. No, tak když si s tím povídáte běžně, tak nevím, jestli má smysl tady povídat o prompt engineeringu, jak by měly vypadat dobré prompty. Tady tohle z té části, kterou jsem si stejně nechal napsat ChatGPT, aby mě napsal jako pravidla, jak mají vypadat prompty. Třeba to teda ChatGPT-3, to by možná to mohlo taky už upravit, jo. Ale na to jste asi přišli, ne? Že je potřeba být jasný a konkrétní, moc se tam nerozkecávat, jasně říct, co po něm chcete. Jo, tak no, zatímco ta umělá inteligence je žena, tak ten jazykový model je chlap a tomu prostě potřebujete jasně říct, co má udělat a on to pak udělá. Že jo. Není možné kolem toho chodit jak kolem horké kaše.
tak jo, specifikovat, na co se má zaměřit, nastavit jasná omezení, je potřeba mu říct, jestli chcete vygenerovat jednu větu nebo 10 stránek, takže mít tam ta omezení, případně omezení na formát, jak chcete, aby to znělo, jestli spíš jako aktivní, pasivní, jo, jaká v jaké osobě to má vyprávět a podobně. Je to obecný model, takže je potřeba mu říct kontext. Když kolikoliv něco chcete, tak mu k tomu dát ten, ten kontext. Takže já třeba, když chci, aby mě to navrhlo nějaké úlohy prostě pro studenty do předmětu základy programování, no tak mu musím říct, jo, že teda učím na fakultě informatiky základ programování a podobně. Prostě jenom jako navrhni mi úlohy na programování pro studenty by nefungovaly, protože on neví, jestli je základka, střední škola, vysoká škola, jak dobrá vysoká škola to je. Takže to je kontext, který je třeba mu sdělit. Tak, tohle si vymyslel on teda, že se má podporovat kritické myšlení a analýza. Je pravda, že ChatGPT dokáže docela dobře jako zhodnotit různá jako hlediska, ale nedávám nikdy pořádně jako odpověď, jo, jako co se má teda udělat tady v téhle té situaci. Tak on vám řekne, no, možnosti jsou tady jako 1, 2, 3, 4, tam má takové výhody a nevýhody, tam má takové výhody, nevýhody, tam má takové výhody a nevýhody. Jo, je prostě natrénován na to, aby to bylo korektní. A pak samozřejmě experimentovat. A to je nejlepší způsob, jak se teda naučit ty správné prompty psát. Ještě mě zajímá, kdo z vás, když po něm něco chce, tak prosí a děkuje. A víme všichni, že to není potřeba, že jo? Ale tak nějak, je to pěkné. Já si prosím a děkuju. Tak, nějaký dotaz zatím, než teda přejdeme k tomu jádru a to jsou ta etická hlediska. Tak, tady budu vycházet z doporučení pro etické využívání umělé inteligence ve vzdělávání, které vydalo sdružení pod názvem European Network for Academic Integrity, což je sdružení asi 50 vysokých škol a dalších institucí z celé Evropy a i mimo Evropu, které má za cíl podporu a sdílení zkušeností v oblasti akademické integrity. No a Masarykova univerzita je členem tady toho sdružení a já jsem byl v tom týmu, který to připravoval, prostě někdy začátkem ledna letošního roku, když jsme viděli ten humbuk, který způsobil ChatGPT, tak jsme si říkali, že je jako dobré se k tomu nějak vyjádřit a pokusit se stanovit mantinely toho, jak by se to mělo používat, jak by se to nemělo používat. Tak vyšlo to tady doporučení jako editoriál v International Journal for Educational Integrity a vlastně jako z mého pohledu tam nebylo nic jako převratného a nového, ale spousta lidí tam něco převratného a nového v tom viděla, nebo zejména prostě to, že jako se tam jasně definovaly ty mantinely pro to, co je a není v pořádku. Byť teda to rozlišení, co je a není v pořádku, vlastně nejde stanovit úplně přesně. No, prostě, protože kde jako je hranice toho, co už je a co není povoleno, tak to vždycky záleží na smyslu úkolu. Prostě ty nástroje, které tady máme, tak nejsou nic víc než nástroje a v určitém kontextu ten nástroj může být užitečný a v určitém kontextu ten nástroj naopak užitečný není a bude spíš škodit. No? A já to strašně rád přirovnávám ke kalkulačce, že to je tak jako nástroj, který vám s něčím pomůže. No? A když jste v první třídě základní školy a učíte se sčítat, no tak logicky prostě ta kalkulačka vám nepomůže, že se to naučí sčítat. Ona vám to vyřeší, ty úkoly, které tam jsou, ale
když pak domácí úkoly budete řešit pomocí kalkulačky, tak se nenaučíte sčítat a vlastně si tím uškodíte. Zatímco později, no, na střední škole, na vysoké škole, tak už ten hlavní smysl výuky matematiky leží někde jinde a ta kalkulačka je nástroj, který nám umožní, no, vyřešit prostě ty jako řemeslné věci, tu nudu kolem, ale jako můžete se pořádně zaměřit, jo, na to, co zrovna je tam smyslem, jo, jestli geometrické funkce, limity, integrály, já nevím, co, na co se člověk zrovna zaměří. Jo, nebo když máte nějakou statistiku, tak jako je dobrý samozřejmě na prvním cviku si zkusit počítat korelační vektory ručně, abyste viděli, jak to funguje, ale později už na to použijete funkci ve svém oblíbeném statistickém softwaru a ručně to používat nebudete, protože už to prostě víte, ale smyslem je, abyste to měli co nejrychleji vypočítané a mohli se soustředit na něco jiného. A stejně tak je to i s těmi nástroji umělé inteligence. Jo? Pokud to bude hodina angličtiny, kde se musím naučit sám vytvořit smysluplný text nebo dát dohromady smysluplnou větu, no tak samozřejmě je potřeba, abych se mě vytvořili ty spojení v mozku, abych se to já naučil dělat. A když si to za sebe nechám napřed umělou inteligenci, no tak se to nenaučím. Jo? Ve chvíli, kdy už to bude trošku na vyšší úrovni, budu chtít se učit, já nevím, hodnotit, který text ze dvou jako je slušnější, který méně, no tak nechat si to vygenerovat, tady ty podklady umělou inteligenci a potom rozpracovat a potom jako ty texty rozebírat, tak pak už to je v pořádku. Jo? Takže strašně záleží na tom, jako co je smyslem toho úkolu. Tady necháte generovat nějaké nudné části, které tam vždycky musí být, že? Tak předpokládám, že smysl toho úkolu je někde nějaký jiný, něco se jako prakticky naučit a potom je potřeba k tomu sepsat nějakou omáčku. Tak když už se teda po nás jako někdo chce a nutně to musí být a tu umělou inteligenci nám nezakázal, tak asi budíš, ale smysl úkolu je někde jinde, takže tam by to mohlo být v pořádku. Jo, pokud bych si teda tím nechal napsat přelou diplomku, tak už to asi v pořádku nebude, protože diplomka má i prokázat, že jsem schopen já ty myšlenky formulovat. Pokud si nechám nějaké části tou umělou inteligencí přepsat, aby to znělo lépe, protože prostě moje angličtina není tak dobrá, tak už to asi v pořádku je, protože jsou to moje myšlenky, ale snažím se, aby ten výsledek byl co nejlepší a využívám k tomu nástroje, které jsou dostupné. Jo, takže ta hranice je taková rozmlžená a vždycky se záleží na tom, co je tady cílem v té dané situaci a obecně platí, že pokud je v té dané situaci využít umělé inteligence povolené a je to deklarované, že jsem ty nástroje použil, tak je to v pořádku. Ve chvíli, kdy je to využití nedovolené nebo nepřiznané, tak podle toho doporučení NI se jedná o přestupek proti zásadám akademické etiky a splňuje to definici unauthorized content generation, což bylo vlastně zobecnění toho, co bylo známo předtím jako contract cheating, tedy že si necháte úkol vypracovat od někoho jiného, jo, od nějaké ať už firmy nebo kamaráda nebo někoho, prostě kdo to zaplatíte, nebo ani nemusíte zaplatit, jo, prostě kdo vyprodukuje akademickou práci, ať už celku nebo částečně, která je potřeba pro ten postup, kredity a tak dál, ať už tam je nebo není platba nebo nějaká jiná protihodnota zahrnutá a použije k tomu nedovolenou nebo nepřiznanou asistenci od člověka nebo od technologie, tohle bylo znamená přidají od té definice, předtím to předpokládalo jenom lidi, tak je to tady unauthorized content generation a tak jako to v pořádku, tak to v pořádku není. No a co tedy je potřeba přiznat, platí obecně, jo, jakékoliv využití ať už jiných osob, zdrojů nebo nástrojů, které ovlivnilo myšlenky nebo vytvářelo obsah,
tak by mělo být řádně přiznáno. Jo? To znamená, že i když je to umělá inteligence, pokud ta naše komunikace s umělou inteligencí ovlivnila myšlenky nebo obsah, tak by to mělo být řádně přiznáno. Ta konkrétní podoba toho přiznání se potom může lišit, jo? Někdy to je nebo není možné, aby tam byl prompt, někdy to dává smysl, někdy to nedává smysl. Když použijeme nástroje, zdroje, služby, které ovlivňují pouze formu, tak je to v pořádku. Jo? Jazyková, stylistická korektura, slovník, synonym, tady to nejsou věci, které by ovlivňovaly myšlenky, je to jenom o té formě, takže to je v pohodě. No a pak samozřejmě otázka, jak se to má přiznat, tak vznikla nějaká doporučení, jednak tady Ústav českého jazyka na Filozofické fakultě vydal doporučení, potom ty organizace, které dělají citační normy, tak taky vydali doporučení. Na stránkách kvality Masarykovy univerzity je doporučení k využívání umělé inteligence při plnění studijních úkolů. A tam vlastně v tom doporučení, což je výsledek práce pracovní skupiny pro umělou inteligenci ve vzdělávání, tak pokud to je využití, které neovlivňuje myšlenky, tak to stačí uvést někde v poděkování, případně vůbec. Jo, v případě závěrečné práce, tak to je, tam napíšete něco, jo, děkuji mamince za to, že mi vařila čaj během té doby, co jsem psal diplomku, a strýčkovi za jazykovou korekturu, tak jako je slušné to tam napsat, když mám ten strýček tu jazykovou korekturu udělal, ale když to tam nedáte, no, tak se nic nestane. Využití pro inspiraci, pro prvotní seznámení s tématem, návrh struktury a tak dál, poděkování, úvod nebo metodika podle toho, kam to sedne. V případě, že bychom přebírali ucelené pasáže textu, tak pak je potřeba to citovat jako jakýkoliv jiný zdroj. Jo? Prostě v souladu teda s tou citační normou, a nejblíže tomu je asi osobní komunikace. No a to doporučení Masarykovy univerzity pak jde ještě teda dál, jo? Takže pokud to neovlivnilo obsah, netřeba deklarovat. Pokud to byly aplikace, které slouží k tvorbě odkazů, k organizaci zdrojových dokumentů, k vyhledávání a podobně, jo, tak pokud to jsou běžné nástroje jako Google Scholar nebo nějaké nástroje, ve kterých si organizujete svoji literaturu, jo, ty citační manažery, nějaké Zotero, Mendele a podobně, tak to netřeba definovat vůbec, pokud chceme přiznat tak do úvodu nebo do metodiky. A potom ještě další typ nástrojů jsou nástroje pro strojový překlad, takže to typicky dáváme někam k přímé citaci, když používáme nějaký zdroj, který je v jiném jazyce než ta práce, přeložíme to do jazyka práce, tak pak k té přímé citaci napsat, že to je přeloženo nástrojem tím a tím. No a v případě teda té generativní umělé inteligence, tak jo, tam prohlášení může vypadat nějak takhle a přímé využití výstupu těch aplikací prostě citovat podle noviny, jo, jsem říkal, prostě analogie osobní komunikace. Jo, takže to je to doporučení Masarykovy univerzity. Zatím teda to není tak, že bychom bakalářské práce rušili, ale je tady aspoň to doporučení toho, jak deklarovat to, že jsme využili umělou inteligenci, s tím, že platí, že využití umělé inteligence, pokud to nejde proti smyslu té práce a proti smyslu toho úkolu, tak je obecně v pořádku, ale je potřeba to deklarovat a je potřeba samozřejmě zajistit, že pak ten jako náš intelektuální vklad do té práce je dostatečně velký natolik, abychom si zasloužili, že ta práce bude uznána jako bakalářská, diplomová, disertační nebo jaká to zrovna je. Tak, dotazy nějaké, když se moc neptáte, já to z toho nerůžu. Můžu se zeptat já? Můžete. A mě zaujalo, že je teda pořád citovat jakoby ty výstupy těch jazykových modelů.
A jak je to možné, když vlastně ty jazykové modely nebo obvykle citují nějakou kognitivní autoritu, že jo, prostě nějakou osobnost, nebo i když je to třeba osobní rozhovor, tak pořád je to rozhovor s konkrétním člověkem, který o té věci něco ví. A je to prostě autorita. A co dává teda jazykovému modelu tu autoritu, že ho můžu citovat? A je to v pořádku? No tak ne vždycky citujete nějakou autoritu, že se chcete úplně jako spolehnout na to, že jo, když máte rozhovory někde, jo, s nějakými účastníky té studie, no tak taky potom tam třeba citujete doslova, co ti lidi řekli a použijete to jako podklad potom pro další zpracování, neberete to jako danou věc, která je určitě pravda, ale jako citujete konkrétního člověka, co vám řekl. Takže na tuhle tu úroveň bych to dal tady, jo? Že prostě ChatGPT mi řekl, že. A pak strašně záleží na tom kontextu, jo? Pro co to vlastně potřebujete využít. Ale já osobně jako bych tohle nedělal. Jo? Já bych nedělal to, že ChatGPT mi řekl, že. Já bych spíš se snažil používat ty nástroje, které nad tím jazykovým modelem mají tu databázi a dají mě ty skutečné zdroje a potom bych citoval ty skutečné zdroje. A asi bych se jako nebál tu studii třeba sumarizovat něčím. No, že prostě tam napíšu potom nějaký odstavec, že tady Deborah Wolf, Folkinek a tak dál dělali studii o tom, jak se dá detekovat text generovaný umělou inteligenci, přišli na to, že bla, sumarizováno nástrojem tím a tím. No, mě přidá si v pohodě, protože je ta autorita, jsou tam ti autoři té studie a je to tady vlastně, no, zjednodušil jsem si práci při té sumarizaci tím, že jsem to outsourcoval z nějakého toho nástroje. Tak já množství se kontroluje právě na základě toho, jakým způsobem to ta umělá inteligence nebo ta generativní inteligence jako generuje. Takže jestli pak tam nemůže dojít k tomu, že to bude označený jako plagiat nebo jako vygenerovaný umělou inteligencí, protože to bude mít tu strukturu, i když ty myšlenky za tím jsou moje. A ta druhá otázka, jo, no tak já bych se jako nebál toho, že něco bude někde označený, jo, protože to je v principu nespolehlivá věc, což tady za chvilku zdůvodním. A Masarykova univerzita rozhodně nechce jít tou cestou, že bude detekovat texty vygenerované umělou inteligencí, protože i ty nejlepší nástroje mají úspěšnost jenom 99%. Jo, což by znamenalo, že 1% studentů pošleme neprávem před disciplinární komisi a to nikdo nechce. A druhá věc je, že to jako tady ta detekce jako předpokládá to paradigma, že tady jako dám studentovi nějaký úkol a priori předpokládám, že se mě snaží podvést, kde může a snažím se ten podvod odhalit. Jo, ale já bych jako nechtěl tady tohle paradigma nějak podporovat. Jo? Prostě to správné paradigma je, že ten student má úkol pro to, aby se něco naučil nejlépe a je potřeba, aby rozuměl tomu smyslu a jako vzájemně jsme si vyjasnili, jaké nástroje teda se k tomu mají použít a nemají použít, aby to mělo co nejlepší vzdělávací výstup, který se ale odehraje v hlavě toho studenta. A to, co já bych pak měl ověřovat, jako vyučující, tak není nějaký text nebo nějaký výstup, který mě ten student dá, ale jako je to, co se skutečně odehrálo v hlavě toho studenta, tedy že se tam jako vytvořily ty schopnosti, znalosti, dovednosti, které jsou smyslem toho předmětu. A jako v principu ověřovat tady tohle domácím úkolem je blbost, jo, po desítky let prostě, ale nějak jako je to pro spoustu lidí jednodušší, takže se to dělá, ale prostě víme, že 10% studentů si outsourcuje veškeré seminární práce někde jinde, jo, jenom se nad tím tak jako dlouho přivírali oči a generativní umělá inteligence to teďka jako ukázala, že je vlastně jednoduché tu práci nechat napsat někde jinde. Jo, takže
Takže bych se jako nebál toho, že to někde označí jako text vygenerovaný umělou inteligencí. Navíc ono časem to ani nepůjde rozlišit. Jo? Prostě až to budete mít jako plugin do Wordu, který vám bude našeptávat, co tam tak asi máte psát na základě toho, co jste napsali předtím. A vy tam buď to budete pokračovat dál psaním svého textu, anebo mu jenom řeknete, jo, tohle je dobrý, a pak budete pokračovat dál, tak tam jako půlka, jo, každá druhá věta bude vaše, každá druhá věta bude jeho. A jak tam jako poznáte, jestli to je teda vaše nebo umělé inteligence, nebo jak, jo. Podle mě jako ani teďka ta otázka na tu klasifikaci AI versus člověk nedává úplně smysl a bude mít smysl čím dál tím míň. Jo, to je problém tady tohle z toho. Už na to jako narazila spousta lidí prostě, že jako bohužel ne vždycky úplně to dodržování všech pravidel se vyplatí. Jo, když to tam jako napíšete, tak ti oponenti potom můžou být podezíraví. Můžou si říkat, jo, tak to jako vlastně vzniklo to umělou inteligenci, takže ona tam nic neudělala, no tak prostě dáme negativní posudek. Jo, to riziko tady je, ale myslím si, že se na to časem lidi zvyknou. A já bych byl prostě transparentní v tom, jo, pokud prostě mě někdo nebo něco pomohlo s nějakou částí někde, no tak bych to tam přiznal a je to jako, tak by to prostě jako mělo být, jo, to jako je správné, jak by se to mělo dělat. Tak já možná řeknu tady ohledně té detekce. Prezentuje tady experimenty, které jsme dělali na jaře, to znamená, že to byl ChatGPT-3, ještě tam nebyla GPT-4 vůbec, nebyla v té době dostupná. Pozdější studie, které byly, tak ukázaly, že text vygenerovaný GPT-4 se dá detekovat ještě hůř než text vygenerovaný GPT-3. Jo? Takže vlastně i ty nepřesnosti, které tady budu ukazovat, tak se od té doby velmi prohloubily. Testovali jsme 12 volně dostupných nástrojů a 2 komerční nástroje. To proto, že jsme vlastně před pár lety testovali systémy, které detekují plagiátorství, a takže jsme teďka vlastně oslovili všechny ty poskytovatele těch systémů, že jestli mají nástroj na detekci umělé inteligence, takže že bychom ho rádi zařadili do toho testu. Takže ty komerční, to byly Turnitin a Plagiarism Checker. A ty volně dostupné jsme prostě někde pogooglili na internetu, na co jsme narazili na Twitteru a tak podobně. Měli jsme 6 kategorií dokumentů. Jednak human written, tak napsané člověkem, pak napsaném člověkem v jazyce jiné než je angličtina a přeložené strojově do angličtiny. Potom jsme měli text vygenerovaný umělou inteligencí, text vygenerovaný umělou inteligencí a manuálně upravený, a text vygenerovaný umělou inteligencí a parafrázovaný strojově Quillbotem. Zatím je to jenom jako preprint k dispozici, ale už je to přejaté do časopisu a brzo to bude i v časopisu. No, takže my jsme se pokoušeli odpovědět na otázku, jestli fungují nástroje na detekci textu vytvořeného umělou inteligencí. Pokud byste chtěli odpovědět jedním slovem, tak nefungují. Jo? Nebo respektive do určité míry fungují, nicméně nejsou vhodné pro akademické prostředí. Když si vezmeme těch 6 dokumentů, které my jsme tam měli, a tohle jsou teda průměry za všechny nástroje, takže je to jako trošku pokřivené těmi méně kvalitními nástroji, ale ne zas tak moc. No? Tak, když to nakrmíte textem, který byl vytvořený člověkem, tak v průměrně 95% případů dostanete odpověď, ano, tohle napsal člověk. Jo, 5% byly ty false positives, že bychom někoho obvinili, že to napsal umělou inteligenci. Turnitin, který dopadl jako nejlépe v tom textu, tak má právě tu 99% úspěšnost, že
to procento false positive je tam fakt malé. V naší sadě teda není žádné pozitiv v tom. Tady těch 99% pochází někde od jiných studií. No, když použijete strojový překlad, tak ten strojový překlad je přece jenom nějaká umělá inteligence, takže byť to bylo napsáno člověkem, tak tady ten vliv umělé inteligence byl patrný a ta úspěšnost klesla. Když máte text, který byl vygenerovaný umělou inteligencí, tak tam to ty nástroje označí jako vygenerované umělou inteligencí jenom ve třech čtvrtinách případů. Jo, takže kdo by chtěl takhle ty texty detekovat, tak stejně prostě čtvrtina případů napsaných umělou inteligencí projde, aniž by si toho někdo všiml. A je jako velmi jednoduchý trik, jak to pravděpodobně, že to projde zvýšit. Za prvé tedy manuální úprava, jo, tady vidíte, že už ta úspěšnost je menší, než že si hodím korunou. A když to proženete automatickou parafrází, jo, tím Quillbotem, tak ta pravděpodobnost detekce správné klasifikace je jenom 25%. Takže jako potom nástroj pro studenty, jo, když by chtěli, aby se to nepoznalo, takže nechte si ChatGPT vygenerovat nějaký text, potom si to nechte parafrázovat Quillbotem a ty nástroje to klasifikují, jako že to napsal člověk. S vysokou pravděpodobností. Takže obecně je tam zkreslení k tomu směrem napsáno člověkem, ty nástroje se bojí dávat false positives, jo, proto je tady u těch textů vygenerovaných umělou inteligencí ta pravděpodobnost úspěchu menší než u toho, co napsal člověk. Nicméně i tak produkují falešně pozitivní výsledky. Ale co je tam tak jako základní nevýhoda oproti třeba detekci plagiátorství je, že vám nedají žádný důkaz do ruky. No, když mám ten nástroj na detekci plagiátorství, ten najde zdroj, takže já vidím ten zdrojový dokument, vidím teďka tu práci, vidím, že 5 stránek slovo od slova je stejné, tak to asi není náhoda a dá se to nějak řešit. No? Prostě v případě, že to je studentská práce, tak studenta pošlo před disciplinární komisi nebo vědecký článek, tak vidím, že to je plagiátorství, takže se to pak taky dá nějak řešit. Jo? Ale tady já žádný důkaz nemám, to je prostě jenom nějaká umělá inteligence, která si myslí, že tenhle text vznikl jako dílo jiné umělé inteligence, ale jako vyučující nemám možnost prokázat disciplinární přestupek toho studenta. A jako student obviněný z toho, že jsem si to nechal napsat umělou inteligenci, se nemám možnost bránit. Jo? Prostě já nemám jak dokázat, že jsem to napsal sám. Jo? Prostě jak prvňáček dokáže, že ten domácí úkol spočítal sám a nepoužil k tomu kalkulačku. Jo? Tak maximálně tak, že mu necháte něco posčítat, aby vám ukázal, že to fakt umí. Jo? A to je přesně to, jakým způsobem by mělo probíhat to hodnocení. Jo? Nedat jako studentovi známku na základě toho, že vám přinese domácí úkol, ale na základě toho, že ověříte, že něco tam umí. No. Takže ten text vytvořený AI a parafrázovaný AI je tak klasifikován jako napsaný člověkem. Takže ten náš závěr z toho byl, že byť ty nástroje třeba některé docela fungují, tak stejně tady je tam spousta problémů a využití v akademickém prostředí nedoporučujeme. Což je i něco, na čem se shoduje pracovní skupina, kterou máme, kde jsou lidi ze všech fakult tady. No, prostě to bylo něco, co jsme si jako vyjasnili velmi rychle už na první setkání, že to, že někdo použije umělou inteligenci, nejsme schopni poznat, i kdybychom to byli schopni poznat, tak nejsme schopni to prokázat. No, takže to je prostě něco, s čím je potřeba se smířit a spíš hledat jako jiné cesty, jak z toho ven. No a já jsem slyšel, že na Fieldě už je zakázaný, ne? Že by se předmět ukončoval jenom esejí, že už je potřeba to ověřovat nějak jinak, ne? Nebo je to pravda, nebo to jenom fáma? To pořád píšete eseje a dostáváte za to známky? A vy se bojíte, jestli to nahrává, nebo co? Nebo jak to teda je? Můžou nebo nemůžou se užívat?
Můžu se ještě zeptat? Jo, jo, jo. Já už jsem ale slyšel, že byly teď vedený 3 disciplinární řízení vlastně kvůli použití umělé inteligence jako v té diplomové práci, takže jak je to možné, když vlastně to nejsou schopni poznat? No já jsem slyšel o případu, kdy to byla část práce, nevím, jestli část nebo celá práce napsaná pomocí ChatGPT, který si tam vyfabuloval odkazy na neexistující zdroje. A to byla ta podstata toho disciplinárního řízení potom, jo? Že vlastně to bylo to podvodné jednání v tom, že tam jsou neexistující zdroje, takže jako falešné literární zdroje, protože protože to použití té umělé inteligence nejsme schopni prokázat. Jako tady asi bylo všem jasné, jak to vzniklo, prostě to si tam vymyslela ta umělá inteligence, která to tak dělá, ale to použití umělé inteligence nejsme schopni prokázat, to, že to je neexistující zdroj, schopni prokázat jsme, a to je disciplinární přestupek, takže na to se to tam vedlo. Jo, pořád prostě platí, že i když když využijeme něco, co napsala umělá inteligence, tak ta zodpovědnost je pořád na člověku. Nevím, jestli byly ještě nějaké jako další případy. Já jsem slyšel tady jako o tom jednom a tam to bylo právě takhle. Tak, pojďme se podívat teďka na vědeckou práci, jaká jsou rizika vlastně ve vědě a ve výzkumu. Tady si vypůjčím editoriál v časopise Accountability in Research, který vyšel už v lednu 2023, takže fakt krátce po té, co byl ChatGPT na světě, kdy tady tři odborníci na etiku ve vědě právě popsali rizika a jak ta rizika zmírnit, která souvisí s využitím umělé inteligence při psaní vědeckých článků. A oni tam identifikovali, jo, jedno z těch rizik byl nepřesný, nerelevantní a nepravdivý obsah, že prostě ty jazykové modely budou halucinovat, vědci to budou používat na psaní článku a pak se vědecká literatura zaplaví prostě spoustou nesmyslů, které nejsou pravda. No a tak tam teda navrhují, jo, jak tady to riziko zmírnit, že jakákoliv část článku, kterou napsala umělá inteligence nebo nějaký ten NLP systém, by měla být zkontrolována expertem pro přesnost, jo, nějaké zkreslení, relevanci a zdůvodnění. Ale to jako vlastně není nic nového. Jo? My když tady z toho vyhubíme, z té jejich rady, to, že to má být, to by bylo napsáno umělou inteligencí, jo? Tak tady any section of a manuscript should be checked by a domain expert, blablabla, což jako, tak to vlastně je, jo? Tak to má být, proto se dělá oponentura, dělá se review všech článků. Další, co tam dávají jako riziko, jo, nebo je právě ta zodpovědnost, že když se někde objeví chyba, to tak autoři mají vyhnání k zodpovědnosti za přesnost a tak dál. Ale zase, jo, tohle je nezávislé na tom, jestli to napsala umělá inteligence nebo to napsal člověk. Prostě pořád ta zodpovědnost je na těch autorech a bylo to tak i před umělou inteligencí. No a pak mají strach v porušování zásad vědecké integrity, takže věci by neměli používat NLP systémy na fabrikaci empirických dat nebo falšování existujících dat. Jo, tak ano, samozřejmě věci by neměli fabrikovat a falšovat data. To taky není nic nového, jo, tak to tady bylo prostě i před tou umělou inteligencí. Takže vlastně to je aj jedna z těch věcí, co jsou v tom doporučení NI, že ta umělá inteligence nevytváří nové hrozby v principu. Jo? Ona akorát výrazně posiluje, výrazně zviditelňuje ty hrozby, které už tady jsou. A ještě k té zodpovědnosti, což je jako důležitá věc. Jo? Prostě víme, že ty výstupy můžou být zkreslené, nepřesné, nesprávné.
A ani ten nástroj, ani OpenAI jako poskytovatel, nebo teda to možná bude Microsoft, či dvě, jak se tam jako vyvine ta situace, tak nenese zodpovědnost za vygenerovaný obsah. Ta zodpovědnost je vždycky na uživateli. Jo? A tudíž tedy ten nástroj nemůže být uvedený jako autor nebo spoluautor žádné publikace. Jo, když se podíváme na kritéria autorství, která jsou uznávaná v sdružení vydavatelů, které se jmenuje Committee for Publication Ethics, a to vydalo jako kritéria, která jasně říkají, kdo může a kdo nemůže být autor vědeckého článku. Jo, převzali to teda z sdružení jako medicínských žurnálů, ale tam je jako napsáno, že spoluautorem je osoba právě tehdy, když splní každé z následujících 4 kritérií. Jo, všechna musí být splněna, všechna ta 4 kritéria, a je tam významný přínos k myšlence, návrhu díla, nebo sběr, analýza nebo interpretace dat, vytváření díla, nebo aspoň kritické zhodnocení jeho myšlenek. A pak tady ty poslední dvě jsou teďka důležité, souhlas s výslednou podobou díla publikování a přijetí spoluodpovědnosti za dílo jako celé. Jo, a tady tohle, ty dvě poslední, ta umělá inteligence nikdy nesplní. Jo? Ona může významně přispět, může nám pomoct vytvářením toho díla, ale nikdy na sebe nevezme tu zodpovědnost. No, nicméně, až umělá inteligence začne vymýšlet něco nového, no, tak tady vlastně budeme mít nějaké výtvory, které nemají autora, protože nebude nikdo na světě, kdo by splňoval všechno na 4 kritéria. No, člověk se to promptoval třeba, nesplní tady ten významný přínos myšlence, byť by třeba bylo potenčnímu odpovědnost. Umělá inteligence sice přispěje k myšlence, ale nepřevezme spolu odpovědnost. Takže je otázka, co to udělá vůbec s tím konceptem autorství tady. No, takže kritéria autorství možná budou muset měnit. Jo? Kritéria duševního vlastnictví, taky otázka, jak to dopadne. Jo? To je diskuze, kterou vedou teďka právníci, jaký to bude mít vliv tam. Recenzní řízení, na kterém vlastně teďka stojí veškeré hodnocení kvality vědeckých publikací, tak se stává daleko náročnější, protože recenzent nikdy nemůže vědět, jo, co napsal člověk, co napsala umělá inteligence, jestli se těm datům dá věřit nebo ne. A bude to prostě daleko náročnější. A přitom ty recenze je něco, co lidi dělají víceméně zadarmo ve svém volném čase, protože se to nějak úplně nehodnotí jako pracovní náplň vědců. A výstupy budou daleko víc výsledkem spolupráce člověka a umělé inteligence, takže vlastně toto odlišování, jestli to napsal člověk nebo jestli to napsala umělá inteligence, tak dost pozbude smysl. Jo, naopak, co nabude na smyslu, tak budou otázky o vedení smyslu práce, jo? co bude důležitější, co je smyslem vůbec semestrální práce, kterou máte v tom předmětu odevzdat. Jo? Proč to jako máte psát, co se u toho všechno naučíte? Tak co je smyslem té bakalářské diplomové práce? Jo? Tak to už vede tady k tomu, že se na některých školách bakalářské práce opouští. A co je vůbec smyslem vědeckého článku? Jo? A když máme vyjasněné to, co je smyslem, tak pak se samozřejmě můžeme ptát, co má být předmětem hodnocení, jo, jestli to je ten text, nebo jestli to má být něco jiného. Tak, no a teďka můžeme tady pokračovat v dotazech, teda já vím, že jsem vám jako tady nutil už v průběhu, ale teďka můžeme dál, jo? Kdy a jak vám AI pomáhá, kdy tak nám přidělává práci, jak to teda, kdy je správné to použít, to není správné, za jakých okolností. Hejte se.